Ahoj, pecel mlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Ofenzíva pokračuje proti tlakvě. Teď jsem tady koukal, tady potřebujeme doplnit. Kvík je na tom ne moc zrovna dobře. Bastian to samý, potřebuji oba doplnit, ale ani jeden, nebo... No, ani jeden nemůže přepnout teďka. A přemýšlel jsem, jestli s Garerem, on má bohužel ale jenom 18 regimentů, jestli s ním zautočit na... Na Huontl. Kolik má on, tenhle ten Jouda? Sílu. Právě jde o to, jestli má někde armádu nebo nemá. A podle síly se mi zdá, že má a 15 sílů. Což značí, že má někde ještě nějakou armádu. Ne úplně asi velkou, ale tak poloviční si myslím. A právě se mi nechce zrovna úplně jako obléhat na Huontl, že kdyby přijela armáda, tak jsem víte kde. Takže plán by byl asi následující, a to tady doplnit, nebo se přesunout teda sem, doplnit, zaútočit na Quexotl, ten dobijeme raz dva, no raz dva ne, ale raz asi jo, a přesuneme se na Huntl a budeme postupovat až na tlaku. Uvidíme, to je jeden plán, druhý plán je vzít Morfifika, přesunout ho ke Garerovi a sloužit s ním jako živej štít s jeho otrokama. Otrocká armáda Morfifika by tak mohla posloužit. A já si myslím, že to asi uděláme, co? Nebude, nechci se zdržovat příliš tady čekáním zase. Takže to tak uděláme. Horší bude, když vyrazí tlakva do protiútoku, to na tom budeme blbě. Tak, tady jsem koukal, máme Skalpose, který sbírá poklady. Bohužel jsme ale docela blízko jejich území a vyjede armáda na... námořní bitvu a víme, jak dopadají se Skaveny námořní bitvy, takže my musíme opatrně, v tomhle kole to asi nevezmu úplně. Jo, přesně tak, takže zdrháme, to není dobrý nápad. Zase bychom měli aspoň vyrovnaný rozpočet, jo, což o to. Ne, vezmu to tady podél pobřeží, tam asi nemá moc cenu se tam namáhat. Žádný poklad. Ha, zrada. No máme 44 tisíc, jsme sice v mínusu, ale 44 tisíc je 44 tisíc. Tak, Garere, ty budeš stále tady budeš dělat to, co děláš. Nevím, bychom tě museli přepnout, no, samozřejmě, ale... Zlatá věž... No takhle, ve zlatý věži to bude následovně, my to postavíme tohle a tady je pak ještě jedna special budova, že jo, ve zlatý věži. Tohle, to potřebujeme. Takže to nám obsadí tuhle pozici. Tohle potřebujeme ovšem na růst, aby Zlatlan se rozšířil. A... Jakmile, jenže já tady potřebuji udělat, že jo, tohle. Opevněné vstupy, aby jsme tam měli obranu nějakou. Víte co, my postavíme, kde to je, tady. My postavíme tohle, teďka. Ne, to jsem nechtěl. Aha, já musím tady. A tohle postavíme. Tak. Garere, ty zůstáváš, rituál nechceme a inženýre, metakámen, ty se budeš hodit až poté. Quoxetl má hradby, ale to zvládneme asi... A nebude lepší tady to odbouchnout a co nejrychleji se toho zbavit a jít sem a tady to obléhat. Bude asi lepší možná. Uvidíme, počká, no, dáme ho tak na půl cesty. Šišlá, on metakámen trošku šišlá. A ty Skaveny to vždycky nejdýl trvá, než si to rozjede.
Hexoatl a Lotern si vyhlásili válku. Nebo spíš Hexoatl vyhlásil Loternu válku pravděpodobně. Lotern dokončil rituál, ty jsou na míle před náma z rituály. To myslím, že už stejně nedoženeme nikdy. Co to tam přišlo? Nějaký parchant agent. Neúspěch. Takže tenhle trpaslický zase tady nebude chtít na mě útočit. Zajištěr na mě útočil. Loutky chaosu. Rituál, kritický neúspěch, ale výborně, to byl jeden, ale tam ještě druhý. Na šedého věžce. Kolik já potřebuju na tohle? 50%, co? Nedostaneme se tam. Tak budeme sem. Tak, to doplňování je ale pomalý. To doplňování je pomalý. Kde to je? Jo, my ho máme už. Aha. Tak. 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 A to má pochodový, jo. To je v té džungli, to je pohyb úplně. Garere, ty seš stále... Coming scheming, no aby tě nezabil na moři, čeče, my to tady objedeme. Nenápadně hlavně. Corpable... Tady mají archu. Jsme kámoši, že jo? Žádný poklad. Ahoj, hoj, žádný poklad, hele, ty už jenom minus 1300. Co jsem, já jsem někoho přeskočil, nepřeskočil jsem někoho, nějakej... Přijde, že jsem někoho přeskočil. Ta? To je tohle. Proč je to? Proč je to aktivní? Proč to nejde vypnout? Kvíka, Garera, jasně, Corpable. Tím jsme se hejbali. Bastian. Ten je tady. Morfifik. Jasně, a ty. A metakámen. Dobře. Počkej, můžeš, dosáhneš tam? Dosáhneš sem, výborně, jsme tě postavili přesně mezi. Tak jo, obřady. To úplně nepotřebujeme. Inženýra zkázy. To... Počkej, a on je morovej... To je morovej nebo? Nic morového, já nechci, já si myslel, že mám já chci inženýra zkázy, já chci pro ty hradby přece. Kde ho máme? Vyvatek už, jo? No jasně, ale dáme tě sem, takhle. Tak, dáme další kolo. A já myslel, že mám inženýra zkázy. To je hrozný tady. Jenom za Skaveny, jenom za Skaveny. Za Skaveny je to nejhorší tohle odkliknutí kola. Trvá nejdýl, se to vždycky zasekne. Jestli to ta džungle, jestli to v ní víc seká, nevím. Na diplomaci bych se měl podívat taky po delší době. What the fuck? Konfederace Lotern a řád učenců. To není dobrý. To je hodně blbý. Neúspěch, dobře. Mise se nezdařila. No, to je jasný, brutální záležitosti. Jasně. Lotern je prostě teďka nejsilnější frakcí. Ta nemá... 48 sídel. 30 sídel.
What the fuck? Kolik my máme sídel? Tady nemáme napsaný hlavně nikde ani. Škoda. Jediný klan Pestilence je naším velkým spojencem. Konfederaci nechtějí, to by ani se mi moc nelíbilo, si myslím. Kult rozkoší, to je jediná síla, která je schopná zastavit Lotern. Takže to znamená, že tady je to všechno Loternu teďka. Ty krása. Sbíráme poklady. To je ta armáda, co tam byla, ne? Není to ona? Pestilence přijde o sídla. Tady mu navíc vznikla spoura. My jedeme furt z nějakého důvodu na sever, ale poklad jsme nějaký našli aspoň. 5000, to je krásný. Na poklady je to tady chudý na tom severu. Vír víří. Vír víří a... Šíří on mor jako takhle, když... Máme skeveckou nákazu docela slušnou tady. No. To je zrada, myslím, že tohle je inženýr zkázy, on je to morovej ten. Příští kolo bychom mohli teoreticky zautočit. Přemýšlím, jestli už teďka bychom taky mohli začít obléhat sídlo. On posiluje trošku, no. On trošku posiluje, což se mi nelíbí. On tam zas toho tolik nemá. A má tam jízdu chladnokrevný, no. Jako s těma armádama to zvládneme, ale mě jde o to nemít velký ztráty, jo, o to mi jde. Protože mě čekají další 4 sídla ještě. Ne, že bych to nezvládl s tím, co mám, to jako jo, ale... S jakýma ztrátama? To si nemůžu dovolit úplně. Kolo počkáme ještě. Jak funguje ten morovej kněz? Omezení růstu a příjmu. Tak to je úplně ale na prd, hele. Tak ničemu v podstatě, tak to jedeme do toho. To jedeme do tlakvy asi to tam hodit rovnou. Si myslím. Protože růst jako asi bude v téhle fázi jedno. Tak dělej. Tyjo, ty mají převahu. A příjmy budou největší v hlavním městě. Ne? Budou dostávat na frak, tyjo, teďka klan Pestilence. Síla Loternu. Je něco jiného než síla toho, co byl Soumrak Úsvitu, nebo jak se to jmenovala ta frakce. To je trošku jiný čajíček. A tam si poradili naštěstí s tím, s tou spourou. No, ona na něj útočí, ale ještě ta frakce těch ještěrů. To je to. A oni vyhráli, ne? Vypadá to, sice za strašnou cenu, ale vyhráli. Ne, no, nesmíme pokoušet štěstí, on furt neuspěl a on jednou uspěje, totiž to bude taky blbý. Tak, aspoň se to tady proskoumá. Tak, hele, poklad, nekecej. Já si možná jeho nechám na, víte co, na tlaku asi. Sochy bohů ale nemají. Sochy bohů nemají, tam není nic. Tohle musíme všechno zabrat, to musí být všechno naše. Kolik máme čas? Kdo bude útočit? Kvík nebo Bastian?
Kvík bude útočit. Stejně bude pár kol čekat, budeme ještě pár kol čekat. Takže on pak bude moci ještě tak jedno, dvě kola doplňovat. Jako ta převaha tam je samozřejmě, ale já znám sílu ještěrů. Známe sílu ještěrů. No hele, tři kola. My to máme nějaký rychlý, co nám to sakra usnadňuje to oblíhání. Že bych to měl v tom. Že bych to měl někde tady vylepšený, že tři kola se ubrání pouze. Dost málo. OK, tak jo. Je oslabíme. A funguje to i s tím, s Garerem, to určitě fungovat nebude, hele. Sir Lord. Počkej, ne, to by dáme teda tohle. Tak. S tebou teda zautočíme. To nebude tak jednoznačný, to bude více než vyrovnaný. Síla zbraní. Ale komu to dáme sílu zbraní? 47. 49, jo. AC tohle, velení. Pravděpodobně jenom nějakým těm klanovým krysám, těmhle s těm, ty mají level 8. Dobře. Hlubinou hrozbu dáme na 5, to stejně budeme mít jenom 4. Můžeme obléhat do Aleluja. Kolik je tady bran. Hradeb je tady hodně. Jedna hradba, dvě hradby, jedna brána, OK. Tak to nám bude celkem k ničemu, druhý beranidlo. Necháme to takhle, budeme pokračovat v obléhání. Děláme to takhle, ofenzíva na všech frontách. Doufám, že by nezabije teda inženýra zkázy, to by mě trošku krklo. Na krklo. A s tebou sem. Co to je? Boj si vylepšíme. Pasivní regenerace. O, počet obléhacích věží na jednu stavební pozici 2. Ou. Ahoj, hoj. Ahoj, hoj. S tímhle bych taky měl něco udělat. To je základ pro další armádu. Pro čtvrtou armádu. V podstatě nepočítám. What the fuck? Nepočítám morfifika. Ten je takovej postradatelný. Hele, poklad. Hele, velryba. No, velryba. To je nějaká potvora. Okej. Okay. Já vím, že bych měl asi stavit taky něco, ale si teďka úplně nechci plýtvat financema. Já asi teda možná postavím tohle, juatek hlavně. Já musím do... Musím postavit tyhle ty věci. On jako kdyby na nás teklis... Oh, oni mají teklise vlastně teďka, sakra. Tyrion s teklisem. Kdyby udělali ofenzívu, tak je po nás. My jsme... Silově na tom stejně jako kult rozkoší, přitom oni mají 30 sídel, jo. Co chcete? Mírová smlouva. To ví, že ne. To ví, že ne. No, ale to říkám. Jednou on uspěje blokovat armádu. Hehe, teď už je to ale jedno. Co tady vzniklo? Spoura tady vznikla, what the fuck? Streči, ty. My jsme nedosáhli, stejně oni mají ještě tady sídlo, plán klů. Dobře, tak. Vem to.
Podpoříme Matlanovo požehnání, OK, to jde. Jo, oni zabrali celý ty, celou tu Norsku tady. Ještě ten ždibíček se pohneme. Bastiáne, ty se přepni zase, budeš doplňovat stavy teďka ještě. Morfifiku, ty už se přepni do normálního postavení. To asi nemá cenu ani utočit. Jak to, že rituál byl vždycky poslední, jak to, že není poslední teďka? Nebo posledních pár kol teda. Tak. Já nechci tohle, já chci plus útok, plus obranu, plus síla zbraní, jak tam bývá vždycky. Pojdeme dál. To je tady nebezpečný totiž. To je pokladů hodně, 10 000, lákavý, ale je to nebezpečný, protože kdekoliv tady může čihat armáda, vyjet a rozdrtit mě. A přece jenom, ačkoliv bych byl aspoň v plusu, nebo minimálně vyrovnaný finančně, tak nejsou to zrovna nejslabší a nemálo zkušený jednotky. Můžou tvořit jádro nové armády a pokladů je dost i tady podél našeho pobřeží. Takže to uděláme takhle asi. Vrátíme se zpět. Ne, nepřesouvej mě. Proč to nejde? Proč si to zase... No, klan Pestilence to tam teďka bude mít asi hodně těžký, když se spojili, ještě proti Ice, ale vypadá to, že Tlakvan nemá armádu, sakra, nikde, to je zvláštní. A nebo je někde pryč, může být ještě tady, no. Tady nemá armádu, může být tady. Zase uspěl v blokaci armády. Jo. My ti dáme mor. Co to dělá? Akorát růst a příjmy ze všech budov. To je takový jako o ničem upřímně. Už si nebudu pořizovat. Už si pořizovat nebudu. Tady ale pořídíme tohle. Peníze začínají trošku ubývat. Trošku lehce. Tenhle poklad je trošku nebezpečný. Nebezpečný je i tady to proplouvání, protože tady je lotern, že jo, někde. Ne. Na Garond. Žádný poklady, to je nemilé, v skutku. Morfifiku, jak to vypadá? Vypadá to o něco líp. Ale i přesto, pravděpodobně necháme vyhladovět. Není důvod, proč se vrhat do útoku, když můžeme čekat, vzhledem k tomu, že oni nemají armádu pořádnou. Příjmy mají snížený o něco. 78. 24. Tady měli teda hodně prd příjmy. Jo, a... Inženýra zkázy teda necháme pro Tlakvu asi. Jo, necháme ho pro... Tlakvu. Pro sídlo. Bude fajn. Tam pak provedeme bleskový úder. Stejně to vlastně nejde odkliknout. Člověk může klikat jak blbec zběsilé. Úspěch, blokovat armádu, toho tam sejmou teďka, chudáka. Exoatl by mohl dát trošku taky na frak, ale to asi se nepodaří.
Neúspěch, sakra. Abych jim rád pomohl, ale mám... mám vlastních problémů dost. On tam má dva, on naverboval dalšího hrdinu tlakva a útočí mi na jednotky. Koho mi zabil? Jo. Zranil kopíníky. Parchante. Great warlord. My plans came. Pojď rychle, kamaráde, docházejí nám finance. A tohle jako nemůžu. A proto. Mi to nenabídne normálně. Máme poklad. Zase. Okay. Já si myslím, že si úplně nechce jít podél toho pobřeží teda. Šajt. Jsme kaput. Tak to jsme kaput. Fuck. To jsme teda hodně kaput. Protože ten mě ho zabije. Věční souboj s šipkou. Oh, věční souboj s šipkou dopadl tak, že ta hra spadla. To je super. No, tak jo. Evidentně to funguje skvěle, ta hra. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tenhle díl z hry Total War Warhammer 2, na což let's play za Skaveny. Uvidím, kde to bude uložený a nějak to dohraju zase do té pozice, kam jsme se dostali, protože tohle to už se stalo po druhý a je to nemilé. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.